Je středa 25. července roku 2012 a na horáckém zimním stadionu je všechno připraveno k tomu, aby na první trénink na ledové ploše nastoupila Dukla Jihlava. Také my z promotýmu jsme se vydali na náš zimák, aby jsme se koukli, co je nového, jak vypadá ledová plocha a koukli první krůčky kluků na ledovou plochu. Uvidíte pár záběrů z kabiny, potom z tréninku. Jsou i rozhovory s kapitánem Dukly Tomášem Ficencem, s Bohouškem Tománkem, s výborným kustodem a showmanem, Jindra Hurda, perfektní masér, a službu ve strojovně drželi a volec se starají v tuto chvíli Petr Humlíček a Láďa Hromádka. Takže před prvním tréninkem na ledě jsme odchytili kustoda a nejlepšího člověka v kabině Dukly. Zdravím všechny fanoušky a držte nám palce. Bohuška Tománka, Bohuška, jak se těšila na novou sezonu? A těšil jsem se velice a myslím si, že to bude velmi úspěšná sezona. Ráda. Co ti dalo nejvíc práce? Brousit brusle nebo? No, brousit brusle. Přišli noví a plus ještě kluci mají starý, že si teďka budou střídat. Jeden trénink nový, jedni staří, někteří pouhnetka na nový, a takže velice hodně broušení. Ale jako dobře jsme to zvládli s kolegou Jindrou a všechno. Tohle říkal Čagio nový. Tohle připravu pro Tomáše Čachockého nanítovat blady, aby byl opět nepolapitelný muž na ledě pro všechny soupeře. Na tu jeho kličku, ano. A co po tréninku ty pochyře a zmuždění, nebo co se všechno stane? Tak to už bude ošetřovat Jindra. Teďka je takové období, kdy se stříhají molitany a dobrustí a ošetřují buchyře, to je pravda. Než sedne klukům místroj, no má... Dobrý, díky, díky Bohušku. Děkuji, přátelé. Masér Dukly, pan Jindra Hurda, dlouholetý, výborný pracovník, a jak to vypadá po prvním tréninku, kdy na výbruse to tam těžce? Musí kluci si na to navyknout, to jsou jenom lehký tréninky a ten začátek je vždycky těžký, to je spousta puchejí od tlaku a různý mozory vznikají z toho. A je to rozbolestivý, ale ty kluci si na to, jsou na to, že ty kluci jistí, jak se dává prevence, si to chladí, jenom se dávají gelový poštářky, nebo se tam dávají prostě různý nějaký výkony, nějaký spěny, aby prostě kluci měli možnost jít do brusy a mohli trénovat pivu, ale nemusí vynechávat, to jsem ten trénink, že ty se trenérům mluví, že prostě to se před nima nemůže říct, jako kuchy, žlouky jistý, to prostě není vůbec o ničem mluvit. Jak jste se těšil na let a na vrchol sezóny? Ježišmarja, to je už... Dovolená, krátká. Je to, ne, tak krátká, tak jako já jsem neměl. Na dovolenou jsme jeli tady jenom kousek, samozřejmě žádný dálky jsme neabsolvovali a je fakt, že po té sezóně si člověk musí odpočinout a musí trochu načerpat nějakou sílu. A tak to já zase dokážu se jako relaxovat, uvolnit ze sebe ty špatné věci a nabrat nový. A na ten začátek se vždycky hry těší, je to očekávání, nová sezóna, kdo ví, jak dopadne, že jo. Může být dobrá, může být špatná, to nikdo neví, ale prostě musím si všichni to přidat do těch dílů, a aby to trošku vypadalo. No. Ještě vám prozajte takovou zajímavost, třeba kdo nejčastěji z Dukly chodí na vám na masáže, komu se to nejvíc líbí? Tak samozřejmě starý hráči, jo. To znamená Ficens, Korejs, Dan Hotký, Čagy, tyhle ty kluci. Teď tady přibyl Martin Filip, takže ten určitě chodí na masáže, tak jsem slyšel, že to zvrchla být. Ale jo, jako oni kluci tak střílali, já za prvý neberu žádný rozdíl mezi mladým a starým, že ty mladý to potřebují taky, ne, že ne, naopak, jo, si potřebují čuchnout taky k tomu zákulisí takovému, který k tomu přijde do ledu, takový to pohlazení, že jo, to musí člověk taky na ně brát ohled a musí taky něco pro ně udělat, to jako nejde brát jenom starý a říkat si, nejsi mladý a tohle to. Ze strany samozřejmě musíte pasovat kamkoliv, jako, jo, ale praxe je jiná, jo, praxe, prostě do praxe se musí dostat, jo. Tak jo, díky, ať se vám dobře masíruje a kukun to dobře hraje. Díky. Vystřelíte a štáte na trůl, tady si to srovnejte a on potrýjí
kapitán Duky před první trénink na ledě. Físo, jak se těšil na led? Jako každý rok, no tak každý rok je to těžký na začátku, tak si to tady jdeme zkusit a uvidíme a od příštího týdne budeme makat prostě. Bude to zase dřina, no, jako vždycky. Bude vás Pečák dneska hodně honit, nebo vám to nechá kvít na rozmyslení? Doufám, že na rozmyslení, no, ale člověk nikdy neví, no. Hele, díky, se daří a běž. Díky. Tak, díky. Takže tady máme pana Humlička, to je, jak jsme jistě toho znáte z novin, jo, jestli skupujete místní tisk. Oni už tam nedávají do těch novin. Že pane Humlíčku, nebo si týkáme, že se známe, že jo. Peťo, jak jsi připravil ledovou plochu na první trénink? Vypadá to na baráž do extraligy. Ty jsi to teda hodně jsi mi dobře odpověděl, ale to zase nám, no jak to počkej, jaký ty technické věci. Kolik centimetrů máme na mražino? Málo, 2 cm zatím, ještě musíme v sobotu makat, každou noc až do rána musíme moc makat. Je to jen tak nalehko zatím. A jak to jde, počasí je dobrý? No špatný, ještě 2 dny bylo špatně, to se mi nelíbilo, udělali jsme málo. Tohle to je druhý člověk, znáte z přenosu, vždycky zdravíme Tomáše Chrudnu, že jo? Takže Láďa Hromádka, začnu otázku. Láďo, prosím tě, tady, jak jsme to jasný, ten má hlavně led, jak to vypadá práce pomocníka ledaře, nebo vysvětli všichni divákům? To je klasická práce, jak popelář, pomocník, všechno, to je stejný všechno. Takže i ty žárovky vyměníš? Práce až nad hlavu, no, když se dělá žárovka, tak je práce nad hlavu, no, to je samozřejmě. Tady tvůj kolega Peťa věří baráž po extraligu, jaký cíle myslíš, že bude mít? Já zase nevěřím, no, já se takový, že nevěřím. Takže Láďo, Peťo, děkujeme a... Ať se daří. Takže tohle bylo první bruslení po dovolené a utíká to jako blázen. Přesně příští úterý už je tady první přátelský zápas, proto se přijďte podívat i vy na horácký zimní stadion. Dukla Jihlava zahajuje další prvoligovou sezonu. Ahoj. Klasicky to je asi tak všechno.